Přátelé, dobrý den. Tak dneska budeme zavírat v zisku Butterfly, kterého vidíte tady. 14, 13, 60, 13, 10. A Švéd má dokonce plnění 626. Tady vidím 610 poslední, takže dáme sell tentokrát. Budeme ho zavírat, budeme ho prodávat. A dáme si tam schválně těch 600. Uvidíme, jestli nám to projde. Těch 600 by bylo dobrých. Transmit, což znamená... Ano, sníží se na margin, dostaneme 600, pořádku 596 příjem po přečtení komisí. Dáme transmit a uvidíme, jestli se nám zrealizuje. Zrealizoval se, super, podíváme se za kolik, takže za těch 600. Takže přátelé, tento edukativní opční typ druhé série číslo 98 znamenal zde, jak vidíte, zavření tohoto butterflye za kredit 600. Super, vám všem, kdo jste v obchodu byli, gratuluji, ziskový obchod. Prima den, viděli jste, jak se obchoduje obce na našich živých účtech. Samozřejmě nejde o investiční doporučení s edukativními opčními typy, které najdete na alerty.cz. Přeji příjemný den a ať se daří.